Nabídka a poptávka nemovitostí v České republice. Pojďme se podívat na jeden velmi zajímavý obrázek. Do roku 2022 byl realitní trh v Česku trhem prodávajícího. Kdo měl nemovitost, mohl si vzhledem k velké poptávce diktovat podmínky, samozřejmě především cenu. V roce 2022 se začal trh obracet a stal se trhem kupujícího. Kdo má dnes peníze, ten si může diktovat podmínky a samozřejmě především cenu. Prodat dobře nemovitost už není taková legrace jako před pár lety. Pokud zvažujete prodej nemovitosti, obraťte se na odborníka. Poradí vám vhodnou strategii, patřičnou prezentaci a špičkovou propagaci, aby se nemovitost prodala k vaší spokojenosti.